Koši, tak začínáme. Jo, nahrává to. Tak si to uveď. Tak dneska máme to ORM-ko na programu. Asi největší blok, vzhledem k počtu slajdů si myslím, že největší blok bude mít zrovna Svaťa. A ostatní se dostanou ke slovu možná. Ale přihlásil se Petr, že či ještě nějak přes by mohl ukázat, jak funguje ORM-ko v .NETu a v JavaScriptu. Já bych vám na to mohl povykázat. Ukázat ne, ale aspoň třeba říct, jako mám možná nějaké, bychom otevřeli nějak prohlížeč třeba, kdyby něco viděli na očích. A když bude čas, tak si můžeme stejně tak otevřít prohlížeč ještě v Django, jak to funguje, že to je obecný koncept. Ale už nebudu obkecávat. O Linuxu jsem vám řekl, o kurzu, žádné knížky nové nejsou, všichni jsou nemocní. To je všechno. Začni. Tak jo, ORM PHPčku. Začneme s SQLkem. Co to je SQLko? My si vlastně povídáme databázi. Prostě říkám databázi. Co to je ORM? ORM, Object Relationship Mapping. Mapování objektů na relační databázi. No a právě proto začneme SQLkem tou relační databází. A mi strašně líbí, jak se s tím prostě člověk podívá. A už to nepoužívám, takže chci všechno z postů, kde jde něco, jo? Nebo chci smazat tady toto, jo? Mně to připadá úplně jak normální smysluplná anglická věta, ale je to prostě strašně pěkné, jo? A co prostě víc? Ale asi od toho chceme víc. Jo, strašně zajímavé, jsem zjistil, že SQL je tady s náma od roku 86, což je neužitelných 30 let a bez zásadní změny, jo? Jsem tomu ani nechtěl věřit. No. To jsou 4 příkazy. Tak rovnou si ukážeme nějakou ukázku, ale nějaký model. Důležité bude, že kniha má autora a kniha má nějakou MQN vazbu na tagy. Jo. A co se s tím dá dělat? To je věc, kterou myslím, že troufnu si říct, že v žádném ORM-ku neuděláte. Je prostě nějaký count distinct z nějakých výpůjček, ještě výpůjčky joinuju tak, že se dívám jenom na některé od nějakého data. To je prostě kouzlo toho, podle mě to je SQLka a neviděl jsem, a prosím opravte mě, že by v nějakém ORM-ku toto šlo udělat. Opravdu jakože objektově vám to vygeneruje takové krásné SQLko. Já myslím, že ten entity framework, by se s tím jako snažil se porvat. Jo. A předříkat to tomu jako view? Tam je takový rytus. Ne, tak on ten dotaz udělá sám, jako těžko říct, jestli by ho udělal úplně takovýhle, ale jako dovedu si představit, že by se tam mělo zapsat. Jo, tak to by to udělalo ve otázce. To bylo super, jo. Ale prostě tady člověk jedním dotazem vlastně vytáhne skoro celý svět. Tak to je nějaký příklad SQLka, a pak tady máme nějaký jiný příklad SQLka. A asi znáte, že? A člověku se to asi nechce psát, protože se tady nějaké vzorce opakujou, tak je to začne skládat nějakým spojováním stringu, a protože je líný, a to si myslím, že je špatně. Jo. Takže jaká je prostě výhoda SQLka, tak máte maximální kontrolu. Pokud umíte to SQLko ovládat, tak jste efektivní, rychlý, je to prostě úplně nádherné. Jo. No, ale prostě nevýhoda, že máte jenom data a buď to prostě píšete jak blázni, nebo začnete lepit stringy, ale i když lepíte stringy, tak nedostanete nic do prostřed. Nebo je to poměrně jako komplikované. Nevím, lepilo z vás někdo někdy stringy, abyste dostali SQLko? Co si mám potom? Myslím si, že to je spíš na té databázi, co používáš, než co Microsoft SQLko s tím problémem asi nemá. Jo, jakože třeba si napíšeš select, where, order a teď chceš přidat nějaký where do vnitřku. Jo? Tak si to předpřipravíš, takže si tam dáš tohle. No jasně, nějaký placeholder a tak, ale že prostě to už je takové, jakože fakt ty stringy skládáš, jo, toho SQLka. Takové, jakože nic moc. A tady toto řeší v PHPčku počin, který se jmenuje DIBY. Jo, tady to skládání, lepení, je to... On to dělá jako tak, prostě dělá to, no. Lehká abstrakce nad SQLkem, nic víc, je to prostě jenom zase zápis SQLka. Tak, jako ukázku zase toho DIBY. Myslím, že velká síla jeho je hlavně po tom, co umí s těmi výsledky. Z výsledky? Co umí z výsledky? No tak pokud se budeme bavit tady o fetch all, tak je to nuda, ale když pak se budeme bavit o tom, že třeba umí fetch assaults, nebo ne fetch assaults, ještě něco jiného, že se dá prostě říct, že
vraťme tady tyhle ty sloupce, nebo vraťme to tady podle těchto těch sloupců, jo. A pak to tady podle těchto těch a takhle. Tak to zgrubuji a něco s tím udělají. No, no, to je docela zajímavé. Jako docela pěkné jako udělá. To je pravda, že to je, já jsem chtěl hlavně ukázat to, že tady prostě člověk skládá to SQL-ko nějak, nemusí ani být v nějakém rozumném pořadí, první select, potom join, order, potom where, pak na to připrnu ještě nějaký select, ještě nějaký where, jo, a prostě on mi to dohromady, mi to poskládá nějaké rozumné SQL, pardon, nějaké rozumné SQL-ko. A toto si myslím, jako, že je to první, jo, a jak říkáš, že se s tím dejí dělat kouzla potom, s tím výsledkem si ti to vrátí, že to nějak všechno, to je další věc. Ale to jsem nezmínil. No takže výhoda toho DB je přesně to, co jsem tady říkal. A jo, člověk si může část toho nějakého dotazu připravit do toho jakoby fluentu a pak s tím něco dělat. To není to na filmu, ale SQL injection, jak tam vidím to procento. No to je právě přesně ono, že to je proti SQL injection, jo. Procento i se nahradí za integer. Za integer. To prostě přetypuje ten. Jo. A jako pěkně, že se na to díváš. Násilně to přetypuje. A když tam máš, jako username a password, tak to nepřetypuješ na nic. No jo, ale pak on zase dělá to, že ho escapeuje. Pak je tam ještě ta věc, že on tam může být taky integer nebo nul, tak pak je tam i n, jakože tady může být integer nebo nul. I takové věci to. Jo, pořád si můžete... Žije DB ještě? Co? Žije ještě DB? Jo, on to vyvídal, teď vydal nějakou trojkovou verzi. A to je grudlovina? Mhm. To myslím, že to běží na sobě, že to už jde. Já jsem skončil jako v verzi 2 a to jsem už neměl. Ne, on je to furt jako stejné, akorát, že on to nějak jako dolaďuje, jo, teď tam přidal namespacy, připravil to na sedmičku, prvátečko. Jo, no prostě výhoda toho DB je, že pořád máte SQL-ko, jo. Furt to není to mapování na objekty, ale prostě nad tím SQL-kem máte kontrolu. No a nevýhoda je, že prostě můžete použít jenom to, co to má v API, takže třeba force index, myslím, že ne. A pořád máte jenom data. No, tak když tam napíšeš přímo query jako na tvrdo ten tak tam můžeš použít i... Jo, to ale když třeba nemůžeš použít force. Force index je co? Force index. Máš SQL dotaz a ty ho chceš donutit v rámci vybírání z první tabulky použít nějaký index. No. A jako, proč bys ho měl nutit? Protože to třeba vybere špatně, ten engine. Jo, to se vám stává, že už se mi to stalo, jo. Protože tam bylo nějaký klíč na, dejme tomu, nějaký text a pak nějaký složený klíč a on nevybral ten složený. Mm-hmm. A bylo zajímavé, jak se to potom zrychlilo, když se najednou dal ten fuzzy index. A co to bylo za databázi? MySQL-ko. Aha. Tak to je jasné. Tím mohl začít. A bylo teda zajímavé, že po nějaké době, co na tom serveru běželo, tak jsem ten force index odmazal a běželo to už pořád správně. Jo, že se naučil. Takže to MySQL se to prostě nějak dalo do statistik, nebo kdo ví, do čeho. Jo. Do cache. OK. Do no. Příštího restartu to funguje. Do příštího dotazu jiného typu. Nejčastěji. Not ORM, to je zase počin od nějakého rány, kterému se prostě nelíbilo, jak fungují ORMka, že se tam musí moc psát, tak vymyslel něco, co funguje nad objektama, ale nemusí člověk definovat ty entity. Já teda budu používat implementaci z nete, protože s tím NotOrm jsem přímo nepracoval, takže bych kecal, jak to funguje. A je to zajímavé, je to prostě ActiveRow, takže řádek může sám sebe smazat, řádek může sám sebe uložit, a je to abstrakce tabulek, takže se primárně pracuje nad tabulkou nebo nad řádkem. A jo, líp se tam používají joiny. Takové málo psaní, hodně výsledků a zajímavé, že to nějakým efektivním způsobem pokládá dotazy. No, samozřejmě ukázka úplně na tom samém, abyste nezapomněli. A to jo, tady je způsob, jaký se s tím pracuje. Mám nějakou connection, ta se nějak vytvoří, se tvoří new connection, dejí se parametry, přístupy k databázi.
vytáhne se table, to je právě ta table abstraction, a teď nad bookama, to je tabulka knih, něco dělám. A já říkám, že jo, a toto už je navázaná věc. Takže tady jsem úplně nenápadně udělal join, respektive left join, do tabulky autorů. A říkám, že název musí být nějaký. Tady na dalším řádku varuju, a tímto jsem udělal dokonce dva joiny. Je tu join do tabulky booktag, pak left join teda, pardon, pak další left join do tabulky tag, a zjišťuju, jestli IDčko je splňuje tady podmínku. Jo, takže nenápadně jsem udělal vlastně tři joiny. Je to strašně takové neúplně, jo, praktické a pro líné programátory úplně jak dělané. To je to prostě úplně super. No. To mě taky napadlo, co na to řekne programátor, který se má skvěle. A nastoupil tady k potom. Tak přiháže si řádky. Ale buď to se mu to bude líbit nebo ne. No. Jo, a potom vlastně člověk už má... Je to taky zajímavé, že tady se nedělá žádná metoda fetch all, prostě nad těma bookama se rovnou iteruje. A v momentě, kdy se začne iterovat, tak se teprve ten dotaz vykoná. A tady prostě si něco vyprintí. No a efektivní dotazování, vytáhnu si všechny autory. A teď si prostě iteruju. OK, tak tady to položí dotaz, jo, na všechny autory. Něco vytisknu, vyprintuju si teda z nich název. A teď říkám, že chci od tohoto autora všechny jeho knížky. Nějaká konstrukce related. A takže to položí další dotaz, jo. Iteruju nad všema knížkama, jo. Zas se dívám do navázané tabulky booktag, tady je zase ten nápadný join, který tady není vidět, protože booktag je navázaný na tag, nějaká podmínka, a zas iteruju, takže byste čekali i další dotaz. Takže pokud by byly třeba tři autoři, pět knížek, tak by člověk čekal, OK, tak autor je jeden dotaz, pro každého autora bude dotaz na knížky, takže to jsou další tři. No a podle toho, kolik je knížek a tagů, tak podle toho budou další dotazy. No, bohužel ne. Tady ta knihovna prostě úplně magicky skrývá. No, tady udělá dotaz na všechny autory, pak ví, že se iteruje přes autory, tak tady vykoná dotaz pro všechny, takže jeden navíc. Pak ví, že se iteruje přes knížky, původně přes autory, tak se vytáhne úplně všechny book tagy, které bude kdy potřebovat. Pokračuj. takže v rámci toho to se nevykoná prostě tolik dotazů, kolik je dat, ale 4 nebo 4 dotazy. Což je jako takové... A tak to není bohužel. To je pěkné, ne? Je to dobré, ne? Že ta pobudka dostatečně... Tam spíš jako máš problém s tím, že zkrátka... Tam máš problém s tím, že máš strašně velké. Ne, prostě, že ta pobudka... No. Tak on si první načte všechny ty data, jde to všechny autory. A potom to dělá přes in, máš prostě milion autorů, tak do in nacpe milion hodnot a složí si... Komerční pauza. Složí ti MySQL, protože si máš dlouhé SQL. Parád. To se třeba v Oracle dělá, že ten in... Že ty členové v tom inu můžou, tam jich můžou jít maximálně 1000 nebo něco takového. S Oraclem to moc nefunguje. Když jsem chtěl vybrat 10, tu iteraci, tak tam mám milion, a to je 90. No, tak jsi měl zrovně, že říct, že chceš 10. Jo, další prostě limit, no, nebo bár nějakou rozumnou podmínku. Ne, konkrétní 10. No, to konkrétní 10. Ty tam můžeš říct v nějaké VR podmínce, můžeš říct tady jak chceš, VR, autor, in. Netahá celou tabulku, no, prostě ty šátky, které chceš. No. A předpokládám, že i ten zbytek potom dělá nad těma vybranýma. Přesně. No. Ale je fakt prostě problém, když jich prostě vybereš moc. Přijdeš na to myslet. A jak vím, co vyberu z těch joinů těch dalších? On se pamatuje, právě, že on se pamatuje... No, on je dokonce tak chytrý, že on to musí jakoby reflexí vytáhne, které z toho potřebuješ pole, takže on do toho select nedá hvězdičku, ale
Já tam třeba name, starship, name. A to je zajímavé, že uděláš při, myslím, druhém průchodu. Jo. Že při prvním průchodu vytáhne všechny a potom na základě backtraceu se zapamatuje, kde byl a co jsi tam potřeboval. A to potom, reflektuje. Já bych takovou svině nechtěl. To jsi to je až moc chytrý, jako. Já mám 30 slov přijdu, ale když dva a nemusíš se o to starat, že? Co je jako... Konec komerční pauzy. Ono je to trochu magie, ale to co funguje. Jo, funguje to. Blbé, že... Jestli to funguje, tak má skvělo. Je to opravdu o tom, že člověk na tím moc nemusí přemýšlet. Nějak ty jsi tady ptal, že vytahuje všechny autory, jo? Tak jasně nemusíš všechny, tady prostě napíšeš. Já myslím, že nemyslel úplně tak, že třeba potom... Jako ty myslel ty buky, jo, že to vytáhne všechny, že potom, nebo tak? No, on ti vytáhne všechny buky pro všechny autory, ne? No, ne, on ti vytáhne buky pro tyto autory, co tam máš ještě s tím. To je vylej těm autorům. No, je taková prostě magické, pěkné, pár dotazů a prostě on se to nějak vevnitř poskládá a všechno tam má. Pak tu mám určitě i nějaký další příklad, jak se pracuje s updatem. Takže nejdřív si musím vytáhnout tu abstrakci tabulky autora. Třeba si vytáhnu jeden konkrétní řádek podle IDčka. Tady mi chybí jedna věc, kdyby tam to IDčko neexistovalo, tak mi tady ta celá věc vrátí false. Takže tady bych ještě měl mít podmínku na if autor není false, tak nic nedělej, nebo zašli nějakou výjimku. Ale jsem to nechtěl moc komplikovat. No a je to ten přístup active row, autor je active row, takže ho můžu rovnou updateovat. Jo. Zrovna tady by to je skvělý plat, jak ty říš. Jo, zrovna tady jo. No. A to je prostě, jak se s tím pracuje. Nebo můžu, nevytahuji jeden řádek, ale vytahuji nějakou podmnožinu tabulky, jo, prostě nějakou opodmínkovanou a za znání prostě dělám update. Takže tady... Mě zajímalo, jestli jdu položit ten update s tou podmínkou. Jo, mám položit update s tou podmínkou. Jo, přesně. Jo, a to je vlastně pravda, že tady se nevykoná žádný dotaz na tomto řádku a tady se až vykoná ten jeden, takže tady je to stejně efektivní jak SQL, ku podivu. No. Delete funguje vlastně úplně obdobně, active row delete, jo. Stejně tak nad autorama, říkám, že prostě s nějakou podmínkou, až do sem se nic nepokládá do databáze a pak se položí rovnou delete s podmínkou. A pak tady máme určitě insert. Je to tupá práce s daty, takže nemáme entity. A prostě zase vytáhnu abstrakci autorů, složím. A pokud těch věcí, co tam vkládám, mám víc, tak je můžu vložit hromadně. A taky to dělám na jeden dotaz. OK, takže toto je not aroma implementace v neta. Ne, jo, akorát to tom skrnače mi trvalo, třeba na tom, že to neumí ty joiny přes více klíčů. No, to neumí, no. To právě bylo to, když jsem tohle zjistil, tak jsem říkal, OK, tak to není problém. A ještě něco to neumí, něco takového, jakože jsem říkal. No, pak jsem přepisoval půl aplikace na Vim. Ale je proto nějaký fork, někdo udělal nějaký fork, myslím toho, že to umí ty joiny přes těch víc klíčů. No. Přes víc klíčů ne, ale že to neumí podmínky v onu, jo, což je taky problém. No, jo. Musím dostanem prostě výhoda, jo, a postupné skládání dotazů, nepíšem joiny, jo. Když máte jako hodně tabulek, tak je to pro nás dýna programátory úplně super, jo. A to bych se zmínil, je to lazy, dokud se nad tím dotazem jako člověk postupně skládá, nic nevykoná, to znamená žádný for each, žádný fetch, žádný insert, update, delete, tak se nic neposílá do databáze. Což je taky docela dobrý. No ale nevýhoda. Nemůžu říct, že není absolutní kontrola, ale není kontrola nad tím, jakým způsobem to bude joinovat. No, ono se to tak nějak joinuje. Jo, co jsem ještě nezmínil, že to joinuje podle cizích klíčů. Takže pokud nemáte cizí klíče v databázi, tak nebudete dělat joiny. A nebo si napíšeš ručně reflexy. No, jako je tam to něco, ale to asi nikdo dělat nebude. Já jsem to dělal. Jo? Já jsem třeba používal výučka, myslím takový jako zkrátku, že když jsem něco přes 10 joinů, tak jsem si udělal nějaké view, které mi to joinlo a samozřejmě výučka nemají cizí klíče. Mm-hmm.
Tak jsem si na to napsal tu ruční reflexi a jako fungovalo to docela jako dobře. No. To je to super. Tak to teda obudu, bych mi nechtěl. No a podmínka do on klauzule, jo, protože člověk nepíše joiny, tak prostě nepíše ani ony. Jo. A to může být taky docela problém. A teda pokud budete používat můj fork, tak tam to jde. To jsem se týden fork. No, ten co umí on. Ještě tam toho umí víc. Můj tam ten force index, který jsem potřeboval. Jo, tak to je asi ten tvůj. A všem stačí změnit databázi, že? No a ještě musí změnit ten ORM convert not ORM. Já tohle všechno funguje jenom na MySQL. Ne, na Postgresu taky. A Postgresu ale nemáš ty problémy, ne? S nějakým forcováním indexu a podobně. Já myslím, že to forcování nebylo asi největší problém, že to jednou tam funguje. Máš dotaz, který ti trvá dlouho. V Postgresu ty problémy bývají taky asi typicky, když hlídám něco podle datumu, tak třeba mu to tam natypovat velmi pečlivě. A Postgres si vybere taky více. A taky si někdy používal to forcování, kde co tam je, jako na tom. To právě se musíš poprvé, to jsem neviděl. Jo, to jsem tam neviděl. Microsoftu se dají dávat nějaké hinty, jako ať v podstatě se to používá. Jenom to neumíte, jo. Amatéři. Ještě jsme měli s tím, jak se to jmenuje, database, jsme měli problém jako při MS SQL na Linuxu, že ten... No, to zní jako problém, jo. Jakože to MS SQL zní jako problém. Ještě jako Linuxu. Že ten PDO driver, co prostě je pro pávko, tak neumí právě pro MS SQL tu reflexi. Aha. Takže ti to neudělal. Co spíš napadla jiný dotaz. Tady u toho v Postgresu jsem se dostal občas do výkonových programů při inzertech nebo při nějakých updatech. Tak jsem si tam udělal prepare pro ten dotaz, že jsem si ho předpřipravil, tak jsem tam někde jenom vždycky zavolal. Tam si po to do databáze, ono je to řádově rychlejší. Je tam něco takového? V tomto určitě ne. To je prostě not ORM, jo. To je prostě něco mezi ORM a not ORM. Jo, to je prostě jako moc se na SQLka nedíváme. Jako musíš hromadně, že jsi tam nasypal z dotazu. Když hodím nějaký update do databáze, jo, tak on si to rozparsuje, udělá si na to nějaký exekuční plán, předhodí tomu data a spustí to v té databázi. No, a já si tím prepare rozparsuju tu záležitost, vytvořím si exekuční plán a uložím do databáze. A pak tyhle ty dvě fáze obejdu, jenom tomu předhodím data a provedu. A to je zajímavé, protože já už jsem měl proč to problém. Co? Uložená procedura. Ne. Ta uložená procedura taky není. Jo, taky se interpretuje. No, ten exekuční plán, ten si připravím tam příkazem SQL, příkazem prepare. A proč je bylo pomalé? Tam bylo v indexu. No, já jsem prostě dostal na jednou ohromnou dávku dat, kde si z fotovoltaické elektrárny a prostě 10 000 záznamů jsem potřeboval nasypat do té databáze v nějakém rozumném čase. Teď jsem tam z dalších elektráren, no, elektráren bylo 30. No, prostě jsem to nebyl moc tablet, byly 3-4 tabulky. A čím to mi tež připravení dotaz jako pomohlo? Nedělal jsem to tím, že jsem po každé nedělal celé to kolečko parsování. Ne. To takovému objemu dát hladit. Jo, v tom objemu dát, jo, to trvalo třeba vteřinu. A tím, že jsem si to udělal... Jako vteřinu, jenom... Vykonání toho. Jenom vykonání, jo, nasypání těch tisícovky nebo těch 10 000 záznamů, co mě přišli najednou. Trvalo třeba vteřinu. Když se mi tam sešlo něco dalšího, tak ta databáze prostě pomalu vyhněla a ztracena. Když jsem si to připravil, tak jsem se dostal třeba na setinu času, protože se neprovádělo tam 10 000krát ta operace, která byla po každé stejná. Jako já třeba chápal na indexe, že to jako fakt pomůže, jo? Že třeba nebudeš indexe, provedeš inzerty, zapneš inzerty, ale když jenom to připravení exekučního plánu pro inzerty, tak pomalé.
To je zajímavé. Jako zabere to v tom množství, v tom velkém množství těch inzertů, které jsou stejné, to zabere poměrně hodně času. To je taky možný, že on právě jako ty, když jenom spouští ten, no tak to, takže to nepřeindexovává prostě, dokud jako se to asi... Když to vlastně neví, to skončí. Měl by to přeindexovat. A měl to v transakci, nebo jste měl? No právě. Jo, to musí přeindexovat, protože i když máš prepared statement, tak se ho prostě vykonalo, jo? A teď je vykonal. To je zajímavé. Jo, jak říkám, v tom ohromném množství dat to bylo dost... Že jako docela bych to chápal u nějakých složitějších selektů přes víc tabulek, jo? Že si prostě ten prepare fakt pomůže, jo? Pak tam prostě dáváš jenom jiné, dejme tomu jedečka nebo takového a už si to dělá rychleji. Proč ne? Zkušenost. Jo, dělal jsem to prostě pár příkladů nebo příkazů z celé té aplikace, prostě 2-3, takhle bylo potřeba, hodně to pomohlo. Jo, tak v SQLku to uděláš, kdyby, myslím, že ne. Možná, ale vlastně kdyby to uděláš, máš vlastní příkaz, no, tak to je české SQLko. Bylo by to nepřenositelné. Ještě teda abych pokračoval v těch mínusech. Jsem to tady nevypíchlo. Máme tady foríček a v rámci toho foríče až tady dělám podmínku. A teď, když to ten kód bude celý v šabloně, tak ta podmínka bude v šabloně. A to je podle mě jako jedna taková z velkých nevýhod tady toho přístupu not ODM, že se prostě logika dostává tam, kde by být neměla. A protože máme jenom pouze data. Sice jako už se k tomu člověk dostává šipkama, vypadá to jako objekty, ale to jsou jen data. LeanMapper, to je taky zajímavý počin pro PHPčko. A to už je opravdu ORM, opravdu to mapuje objekty na relační databázi. A je to hodně o tom, že jsme fakt jako líní a nic se nám nechce psát, jenom prostě nadefinovat ty entity a tak nějak, ať se to prostě vykoná samo. A rovnou vám ukážu příklad, zas na stejném schématu. A tak, jak to vypadá. Máme tady entitu tag, entitu autor a entitu book. Jde vidět, že tu není ta spojovačka mezi tagama a bookama. Ta je tady zanesena nějakou anotací. Ta anotace je takováto. Prostě říkáme, knihy mají hodně tagů a to je všechno. No jinak tady tím, ano, to je vlastně, jo, to je celá definice entity toto. Počkej, a to je jak bývá to je jako to je nějaký příklad? Nebo jako... To je příklad, no. To je příklad pro ten LeanMapper. A to je komentář, ne? To je komentář, no, anotace. A on to z toho jako, že si, že? A on to z toho právě vyčte. Ale nesmíš používat tu obcache. Obcache co? Ono žere anotace. Žere komentáře. On žere komentáře. Ono se to sice dá vypnout, jako, že nemá žrát komentáře, ale pak zase není třeba tak efektivní. To je takové zvláštní, že? Když si v komentářích když anotace moc rád nemám. To není v komentáři, to je prostě jak... Tak je to tak prostě v komentářích máš definovat to nejdůležitější celého kódu. Co? To je standardní koment? Koment máš jednou hvězdičkou. Jo, to je pravda. Teď je to komentář, teď je to anotace. A rozdíl mezi komentářem a anotací. Je v té hvězdičce. A jako to je jako specifikum PHPka. Přímo PHPka mi parsovat tady tohle. Ty anotace mi parsovat? No, možná i komentář. Když se píše, když se popisují ty, když máš funkci, tak parametry si to tam píšeš. Tak tu v jsou anotace? To už tam jsou dot stringy, ale ten se jako... No, tam nejsou nějaké... Ne, pravidla. No, a já nevím, jestli se s tím nějak aktivně pracuje. A tak třeba si žarbuzu taky. No anotace tam jsou, ale jako nemíchají se s komentářem. Tak nevypadá to jako komentář. Ale potom to píši jenom zavináč něco, že jo? Ne, tam si zavináč tak moc třeba. Tak už je, to je v Javě, jsou zavináče. Píšiš to, hra na to závodku. Jo. No to je na ty závorky, tady je lomítko. Ale pořád je to jako všechno strom. A standardně anotace v PHP se používají pro co?
No, tohle to je využití dokumentaci, dokumentaci funkcí, tříd a podobně. Jo. A tady to, prostě ten LeanMap to používá v popisu. A i doktrína, jako normálně takhle se prostě používá, tak jo. Jak jsou v tom C-Sharpu ty anotace, které jsou akorát jako... Jo. To není jo. Tak se jo. Jo. Vidíš to, co se vždy učíš. To jsou nové věci, Joši. Jo, takže prostě to nejdůležitější celá aplikace Entity máte definované v komentářích. A to chce každý. Je to v podstatě nerozbitelné. To, jo. Do toho single pojíš dál, že to poznáme. Nerozbitné. Nerozbitné, tak. Je to jako zajímavé, co pak to... Pak nahraješ na server a nestačí sedět. Ale to si musíš třeba předtím jít vlastně zkusit, když dáš do produkce. No, právě, no. Tak on z toho stejně většinou vytvoří nějaký jako kód, ne? Jako kód? To by mohlo. To no, tak jo, on z toho udělá, že jo, při pasování a při překladu do jako opkódu, tak jo, udělá z toho. Ne, ale že... Jako, ale to je tak všechno. Že ten LeanMapper z toho vytvoří asi nějaký... Ne, nic no, nevytvoří, no to on nechá tak. Ani nevím, jestli to má zakešované. On je prostě lean. No, on to prostě dělá, až je to potřeba, jo. Zjistí, že chceš pracovat s nějakým tagem, on se teda podívá, jestli existuje nějaká třída tag. Existuje, výborně. Se podívá, jestli má nějakou anotaci, když jo. Tak to je to, jo. No jinak teda, co tady jsou zajímavé věci, property zvenku můžete měnit, property lead zvenku měnit nemůžete. Je zajímavé, že vše tím, než něco pustí do databáze, tak podle toho, jestli to máte int, string, date time, boolean, tak to vše konvertuje na ten daný typ, což v PHP úplně není zvykem, překonvertovávat typy. A... Kdyby to třeba dělal. No. PHP jako takové to nedělá. Kdyby to dělal, když to nedáš otazný, když tam všimneš přesně, co to má být. Jo. A jako v PHP, když třeba pracuji s PDOčkem, tak on prostě hodí všechno jako string. Jo. On je v klidu. Jo, pak tady... Pak, co tady máme? Jo, říkám, že autor má nějaké knížky, to belongs to many, takže jeden autor patří více knížkám, tímto prostě jenom říkám, ano, někde v databázi tam bude nějaký cizí klíč, on už si to prostě zjistí sám, je to podle nějakých konvencí, a člověk se prostě moc nenapíše. Jo, tady stejně tak, knížka má víc tagů, neříkám tady ani přes jakou tude spojovačku, je to podle konvence a pak se s tím pracuje. Takže toto je otázka entit. Jo, ještě tady mám napsané, že můžete dělat vlastní gettery setry, což je docela dobré. Můžeš, protože pokud neuděláš setr, tak do toho nameu jde úplně běžně zapsat. Jo. A když uděláš funkci setName, a tady si dáš nějakou podmínku prostě na to, že třeba že jméno musí být delší než tři znaky. Jo, tak to si vyhodíš nějakou výjimku, tak to do té anotace nezapíšeš. Jo, když to přes ten setter to tam zapíšeš docela v pohodě. A potom, pokud máte setter, tak se používá váš setter, pokud setter nemáte, tak se používá výchozí, co znamená, že prostě se to nastaví. To samé nedělat s getterama. Jo, super. A ty to nemusíš mít teda vůbec nadefinované jako ty... Setry, gettery? Vůbec? Ne, teďka ty properties prostě, jako PHPčko, jakože private prostě. Ne, nemusíš. Oni tam jsou magicky, jo. To je právě na tom, že skoro vůbec nepíšeš a že to prostě tak nějak všechno samo funguje. Mm-hmm. No a teď nějaké příklady použití, jak si tím způsobem se vypisuje. Bug repository, člověk si musí přepsat repozitory, pak se vytvoří new book repository, tady jsem už prostě napsal výsledek, takže z nějakého standardního jakoby repozitáře se vytáhne knížka a teď ten book už je přesně typu book. Jo. A dá se nad tím dělat jenom to, co máte definované. Takže můžu z toho vytáhnout updata, kde bych tu dal nějakou chybu, tak mi to zařve žádná taková property neexistuje. Tady tak to jí zašle. Můžu se vytáhnout autora, to je najednou typu autor a z něho si můžu cokoliv vypsat.
Jo, a klidně si můžu vytáhnout taget, jestli for each node, tímto dostanu obyčejné pole, pole objektu tak má název, takže ten klidně můžu vypsat. Jo. Takové strašně příjemné na použití. Opět, efektivní dotazy. Vytáhnu si autora, jednoho, a vytáhnu si z něho všechny knížky. Tam byste čekali, že to prostě položí jeden dotaz na všechny knížky. No a pak si, když těch knížek bude víc, třeba pět, tak bych čekal, že na ty tagy se bude ptát pětkrát. Nikoliv, on se rovnou zeptá tady na všechny tagy, zase podle IDček knížek, a tady dostanu už jenom tu podčást pro danou knížku. Takže tady se vykonají dohromady tři dotazy místo třeba nějakých 15, podle toho, kolik máte knížek a tagů. A zase taková krásná magie. Ještě zeptám, mi tam uniklo to nastavení třeba collection edition nebo nastavení entity nebo v čem je? Collection nebo kam, prostě connection. A toto je dokonce stavěné na DBI, takže tady je DBI connection. Do repozitory v konstruktoru přijde connection a už si nad tím děláš, co chceš. Jo. Vytváření. Takže můžu si vytáhnout autora a teď pracuju s knížkou jako s opravdovým objektem. Vytvořím si nový objekt, přiřadím autora, to musí být opravdová entita, něco mu nastavím a řeknu bug repository zaperzistuji. A uloží do databáze. Update, vytáhnu si autora, něco mu nastavím a musím mít přes repozitář zaperzistovat. Takže tady vidíte, že to není active row, ale používají se tady právě ty repozitáře k zapisování a vytahování dat. A delete je zajímavý, že buď to člověk může tu entitu vytáhnout a potom ji smazat, anebo rovnou smazat podle primárního klíče. A nevím, jestli to umí složený primární klíč. Bohužel nevím. Líbí se vám to? Přijáli. Nejde, kdyby mě jsem z toho dokázal žít. Jo? Takže... Bez PHP nebo bez toho? Viděl jsem to. No. Bez toho. Už jsem to párkrát viděl a vždycky jsem to odešel. Jo. Já jsem právě s tím pracoval teď ještě měsíce, takže... A co? No, už si nepracuju. Řekni proč? To bych si tady vystřílel všechny náboje, jo, takže... To ti tady povím tady asi za 4 slajdy. Jo, takže prostě výhoda je, že je to ORM-ko, opravdu člověk pracuje s těma objektama, modelová vrstva. Do těch entit si může definovat vlastní metody, takže to má zapouzřené, jo, takové všecko pěkné. SQLka se provádí někde na pozadí, neřešíte, ale díky tomu, že je to postavené na DBI, tak je možné si nějaké SQLka dělat sám. Efektivní dotazy, prochodem těch foríčů, si to nějak samo zjistí, co vlastně chcete. A položí to jenom jeden dotaz místo N dotazů. No, to už jsem říkal. A je to poměrně rychlé, protože vytváří prakticky jenom nějaké tři objekty pro každou entitu. Když to některé potom pokročilejší ORMka dělají strašné kejkle, byť pro jednu entitu, a když prostě vytvoříte třeba 1000 entit, tak třeba doktrína je na to pomalá. Tady toto úplně v pohodě, 1000 entit, jak nic, pár bajtů. No, nevýhoda. Je to magie. To jste asi pochopili z toho, že se všechno definuje v komentářích. A z toho, že vlastně, jo, zas nějaké efektivní dotazy, jak to dělá, nevím, jo. A díky té magii se člověk ani pořádně neprokliká do vnitřku, něco mu tam nefunguje, nezjistí, proč mu to nefunguje. Prostě ono to nějak funguje, jsou přetížené. Jsou napsané metody, magické metody set, get, call, všechno si to dělá prostě nějak. Je to závislé na databázi, na databázové struktuře podle nějakého... Podle... Prosím? Podle nějakých zvyklostí. Jo, přesně tak. Jo, podle zvyklostí. Člověk si to může přepsat, by si to třeba udělal, já bych to třeba neudělal, jo, si přepsat to mapování vlastní. Ne, tam šlo u toho, co to bylo, na té database, no. Tam šli jenom nějak dopsat jako nějaké pro ty view, takže ty si použil ten reflex. Jo, když to nic nenašlo, tak si použil to svoje. A když to nic nenašlo, tak to je nějaký fallback. Jo, tak to
No, jaký je problém s tím, že je to závislé na databázi, úplně prostě přesně, takže nemůžete mít trochu jiné entity než prostě strukturu databáze. A co jsem zjistil až, no, co jsem zjistil, když jsem chtěl začít testovat, že prostě ty entity nefungují bez databáze. Takže jsou testy pomalé. A tak pomalé, jak jenom to jde. No, prostě před každým testem jsem musel vytvořit databázi, naplnit ji, provést jeden kratěvčký test, smazat databázi a znova, jo. A dělat třeba SQLite? Na SQLite jsem to zkoušel dělat. SQLite má tu nevýhodu, že třeba nemá ty své funkce, jak má SQL, třeba now, tam není. SQLite neumí pracovat s datumem a časem, jo. On to tam má jako string. A to jsem se jako vypek, jsem to tak kde zkoušel, jsem si říkal, to prostě musí jít, jo. Pak jsem zjistil, že ne, no, kdybych si přečetl dokumentaci ke SQLite, tak bych to věděl. To bylo krásné. Jinak právě, že původní testy na ten Lean Mapper jsou nad SQLite, no, on tam nepoužívá datetime a používá tam jenom ty úplně standardní věci. No, no. A ty testy běží strašně rychle, jo. Se mu kopíruje soubor, to je prostě paráda. Lze tvořit nevalidní entity, to je strašně zajímavé. Jsem se nezmínil. Máme tady nějakou entity book a říkáme, že autor musí být vyplněný, jo? Není tu něco jako, že autor je nepovinný. A co se stane, když udělám new book? Tak já. Tady není. V tomto řádku. No, vytvořil jsem nevalidní entitu, teď si ji klidně můžu pokusit zaprezistovat a ono mě to vyfakuje, jo? Ale prostě v tomto přístupu jde tvořit nevalidní entity. Si myslím, že je teda špatně. A mapování nejde udělat jinak, než právě přes ty anotace. A nebo že si člověk napíše poctivě všechny gettery, settery. To je ještě druhá věc, která jde, ale to už potom ztrácí prakticky veškeré výhody tady toho lead mapru. Co jsi mě ptal? Co jsi mě to ptal? Já jsem říkal, že ještě to zodpovím. No, co ti tam vyjebalo, takže jsi... Jo, vyjebali mě testy. Jo. Testy úplně hrozně. Doktrína. Znáte doktrínu? Doufám, že jo. Přestám se komerční řídilo. Jak moc těch slagů ještě budeš? Ještě asi 35. Nedáme krátkou čuraci? Komerční přestávka. Po komerční pauze pokračujeme v ORM PHP. Tak můžeš. Doktrína. Zajímavé, že doktrína není jenom ORMko. Je to podle mě jedna z menších částí doktríny. Prostě mapování, jo, OK. Ale ono to taky umí taký database abstract layer, což je v podstatě taková hodně vymakaná DB, skládání dotazů, migrace. Ale člověk si napíše nějaké entity, pak prostě napíše jeden příkaz a on to vygeneruje schéma databáze. Umí to parádní události, něco se stane, vygeneruje se událost, pošle si do systému, můžete si na ní reagovat. Filtry, o tom se zmíním. Anotace, ne komentáře, anotace. Poměrně... Z toho by to nefungovalo, ne? Zajímavé, doktrína, no vlastně taky ne. Jo, fungovala by bez toho. A ona má fakt vymakané, jako umí je pěkně jako vnořené, s tím stromečkovým způsobem uvidíte. V tom projektu je nějaká šílená cache a spousta dalších věcí, které ani neznám. Jasně, ukázka, co jiného. Takže, anotace říkáš, že se ti líbily, jo? Tak začneme anotacema. Já jsem zapomněl, že jsme vlastně už v jiném zase projektu. No, ale to je doktrína, jo, a zase anotace. A člověk říkne, tady ta třída, to bude entita, a bude to ta tabulka. IDčko, jo, IDčko se nám bude generovat. Toto je nějaký sloupeček, a že tomu je to string. Jedeme dál. Taková nuda, šeť. A říkáme knihy, knihy budou mapovány na entitu knihy a definice toho mapování bude v těch knihách, takže tady mě to nezajímá. Zajímavé na té doktríně je, že si člověk může ovládat konstruktor, což v tom lead mapru nešlo, tam byl prostě nějaký defaultní a ten fungoval taky nějakou zeleně. Tady člověk má
opravdu entity, a teď doprčic, mně to vůbec nedošlo, já tady dědím od nějaké entity, nic takového neexistuje. Toto patří pryč. To je opravdu čistá třída. Tak. Jo. Jsi na to napsal testy? Já jsem to dokonce ani ten kód nespouštěl, ale... Jo, člověk, který... Jistota, jistota, jo. Ne, protože... Ne, já jsem si... Ej, proč tady chodíme? Jako... Nepíšete, že to nefunguje na první předložení? To se nepřikládá, to ještě výhoda. No. Na první spuštění. Tak. Je to pak rozmažu v tom videu. A trošku to zašumá, aby nás nebylo ani moc slyšet. Jo, pak kniha, to už bude jaká zajímavá. Říkám, že tady sloupeček třeba může být nal. To mi říká to IDEčko, že jsem to nepoužil v rámci. No, že jsem to vůbec nepoužil, tak tady tu proměnou. Jo, proměnou... Ne, jsem nepoužil, jsem byl poměrně líný. Pubdate je někde použitý v konstruktoru, available není. No a tady už nám začíná něco zajímavějšího, autor. Kniha má jednoho autora, jak říkáme, minute one, jeden autor, inverzní k tomu jsou knihy, a tady je přímo, jaký konkrétně sloupeček to zprostředkovává, jo, a kam se to mapuje. Toto je ještě ten jednodušší případ. Pak tady máme tagy, a to už je maso. Jo, je to, protože knížka má několik svých tagů, a tady to musíme oproti lean mapu fakt jako přesně specifikovat. Spojovačka, konkrétně tato jedna. Ve spojovačce book ID referencuje na tady naše ID. Inverse join, ten je pro tagy, takže tam je tag ID, referencuje na IDčko tagu. Jo, myslím, že ani bez jednoho značku, co tady je, by to nefungovalo. Takže to není to postavené na cizích klíči databáze, ale to... Musíš se vyjmenovat. Musíš to jmenovat. A jako zřejmě tam ty cizí klíče budeš mít. Jakože povinné? Ne, že jsou nepovinné, ale zřejmě tam budeš mít, aby jsi zvíral integritu. Ale nemusíš, no. Můžeš klidně referencovat pomocí nějakých stringových políček. Ti tady tohle asi umí vygenerovat, ne? Naopak, z tohoto si ty můžeš vygenerovat databázové schéma. Ano, pak to funguje. Funguje, ale není to ten přístup, který bych doporučil. Protože já teda osobně jsem přišel na to, že když chci modelovou vrstvu, tak chci pracovat s entitama, chci pracovat s těma třídama, a to mapování, na co to bude namapované, nad tím chci přemýšlet až potom. Jo? Take code first, jo, anebo můžeš mít database first. Já se teď dělám to, co někdo nemůžu vzpomenout, jako to zkusím kopčit z jiných entit. To můžeš napsat v Neonu, tady to tomu nesmyslout. A dostávám se tomu z jamu. Tak, ještě, abych učil tady tu krásnou entitu. Prostě v konstruktoru mám všechno povinné, musí tam být třeba i ten autor s timehintem, říkám, že taky jsou nějaká array collection. Všechno si ten kód prostě tak nějak kontroluju sám. Toto je příklad entit, a teď příklad použití tady pro jistotu nemám. Tak píš. Ukážu vám... Takže to teda dopíšu mezi tím. Takže tady prostě vidíte, že ta definice mapování je psaná přímo v entitách, je psaná v dokumentačních komentářích, alias anotacích. Jde to udělat i jinak. Můžete mít entity krásně čisté, jo, bez nějakých komentářů. Je to v podstatě to samé, jenom jsem zpohledal komentáře. Tak ten extra netka nutný na tu entitu? Ne, není to chyba. To je náš, jak jenom tačí. Ne, já to dělám, už to je funkční. Ne, to není. Ne, tak to pasla? Machlat, jo. Entity jsou krásně čisté, není v nich nic navíc, protože tady v té původní implementaci je porušená single responsibility. Třída se stará jednak o tu svoji modelovou záležitost a zároveň se stará o mapování, ty se stará o dvě věci. A podle single responsibility principle by to dělat neměla. Takže tady máme čisté třídy a tady máme mapování, definované v YAMLu.
počítal jsem to na znaky, teda spíš na řádky a vyjde to skoro stejně. Skoro stejně řádku, když to člověk napíše do anotace a skoro stejně řádku, když to napíše tady do toho mapování. Jo, a tady je napsané úplně to samé, co v těch anotacích, až na to, že je to možná trošku přehlednější, díky tomu, že to nejsou závorky a zavináče, interjoin a tak. Všechno je to tady definované. A to je alternativa téhož, nebo to, to je jedno a to samé zapsané dvouma? Jo, přesně. Není to nic jiného. Jo. A ty třeba používáš co? Ten kód? Toto. Toto. Tady ale můžeš psát nějaké vnitřní metody, ne? Kdyby si chtěl v té třídě mít nějaké... Ne, ty si vytvoříš tu entitu. Tady máš entity i mapování. No. Tady máš pouze entity a no. Mapování je tady... To, co ještě v anotacích, tak co jsi měl v těch... Jo. Prostě jenom z anotací si to vše psalo sem. A pro tebe je příjemnější to editovat ve dvou různých souborech, se k tomu stavět? Není, ale je to porušení. Je to čistější. Že nemáš v entitě zároveň o to, co se stará entita a mapování, ale mapování je bokem. No, tento soubor se stará čistě o mapování, entita se stará to čistě o mapování. Tak jako stejně to vždycky bude odsasina, ne? Prostě staráš se o dvě věci. Jako třeba pro mě by bylo asi příjemnější to vidět jako na jednom místě. Jo, může být. Máš možnost, jo? Dobré, že máš možnost volit. V entitě potom může být anotace třeba ještě na něco jiného. Jako což třeba v symfonii máš nějaké validační pravidla prostě a tak. Pak už to máš ty anotace prostě. Jo, takže tam to si ti můžou míchat jako víc systémů. Víc těch systémů používat ty anotace. Jo, tak pak symfony skoro na všechno to nějak možná, to se jim přijde. A pak to je... Můžete nějak vizualizovat tady tento mapping? Jakože se podíváš a vidíš, já nevím, třeba nějaký nový příklad. Vemes Access tam máš ty relační mapy, nebo to si můžeš říkat? Třeba Vemes Access, máš ty relační mapy, že to prostě vidíš. Z tohoto se vygeneruješ SQL-ko, to provedeš, můžeš se na to dívat, jakože už je to SQL-ko. Třeba takto? Myslíš? Nemyslíš. Vizualizace, no prostě vizualizace, kde to prostě uvidím jako obrázek. Ty jak jsi tam měl takové nakreslené to schéma, ty boxíky, to myslíš, ne, s těma šipkama? Jako to jsem nějak vzal, ale jestli to ta doktrína má třeba... Tak to fakt nevím. To nevím, jestli toto lze vizualizovat, nemám tušení. Řekl bych, že ne. No, jak by se nedělal, něco by udělalo. Jako, no, jsem si měl, to je spíš nějaký schém spájený. Jo, spíš, co bych už, já osobně chtěl radši vizualizovat, by byl diagram tří. Jo. Co se tam starám se odšít, tak je diagram. Ale tady toto, je už, to je mapování. A to je taky zvláštní, jako vizualizovat mapování. Nevím jak. Ale jako ten výsledek po mapování, ten už si vizualizovat můžeš, protože už to jsou tabulky. No, jako, jo. Tak jsem to vyslal. Takže, no. Snad jsem aspoň trošku odpověděl. No a tam ta nejšílenější věc, která tady byla napsaná na konci někde, jako zapomenutá, tady je to, těch čtyři řádky. Jo, je tu závorka, další závorka, tak v tom jamu je řešená Zanořením. Přesně, my jsme tak tady, jak je to krásné, jo? Tady se musí dělat tabulátor, no, můžeš se vybrat. Všude chleba o dvou kurkách, že? Všude program o dvou závorka. Máš nějaký z nebo co umí to napovídat zbor? Má být tam nějaký... Ten jamo umí to. Nevím o tom. Já myslím, že ten pisten by to mohl, myslím, zvládnout. Že ty si to můžeš vybrat, že to je schéma pro doktrínu. Když tam máš nějaký plugin. Tak prosím, zjistěte mi to a to potom zkusím. Já jsem někdy zažil, že mi fakt napovídal věci. Napovídal na všechno. No. Tak to bylo krásné, kdyby to umělo. Že bych jen napsal. Není to darmo, no. Prostě dáš PHP Storm Control Enter nebo Command Enter a ty to celé vygeneruje. Přesně jak to chceš. To prostě pozná, když tam bude číslo, tak to bude prostě tam někde. No, toto je teda, jakým způsobem se píšou entity, stejně jak v LeadMapru, tady si prostě lidi taky můžete psát své vlastní metody, respektive v doktríně ani nemáte jinou možnost, protože všechno je private, takže prostě musíte. No, to je nějaké použití. Vytvořím si nového autora, nový objekt, entity manager, je takový středobod v doktríně, který je poměrně těžké vykonstruovat, když na to, jako když člověk jenom rozjede doktrínu, tak než vytvoří entity manager správně, tak mu to trvá dva dny.
Ale potom, když už ho má, tak je napojený databázi a prostě řekne persist, jo? Autor se zaperzistuje. Vytvořím si tady nějaký nový tag, zase z nějakého repozitáře si vytáhnu knížku, knížce, jo, tam mám na knížce mám metodu add do tag, jo, přidám ho tam a řeknu zase entity managerovi, zaperzistuji, zaperzistuje. Smazání, vytáhnu si knížku podle tady nějakého identifikátoru, řeknu remove, smaže. Tak, a to je zajímavé, že doteď, jak je ten kurzor, tak se ještě nic nezapsalo do databáze a až jak se zavolá nad entity managerem flush, jak slyšíte, asi flush? Prosím? Flush. Tak on teprve všecko zapíše do databáze. Má to zajímavou výhodu, člověk může použít nový tag, který není zapsaný do databáze, klidně ho někde přidat, tu nadřazenou entitu zaperzistovat a až při tom spláchnutí na pozadí nějaký unit of work si zjistí pořadí, ve kterém má zapisovat, zapíše do databáze. OK. Prosím? Je to moudré. Je to poměrně... Středně moudré. Jak se tam dělají ty unity? To jsem třeba nikdy nedělal, to mě zajímá. Budem, ale nemám na tu kasu kódu, ale ukážu, že to tam jde. Něco nám Je to tak zajímavé, dá se ten flush používat po každém persistu, ale tak to je rychlejší patch běží celý transakci. No, takže prostě na konci se... Čekaj, takže jako když uděláš flush, tak to je to samé, jako kdybys udělal commit begin, jo? Commit begin, insert, update, delete. Jasné, jakože každý ten flash prostě ukončí transakci a začne jakoby novou. To jo, nevím, jestli končí, ale rozhodně by měl začít. No já si myslím, že spíš končit. Ne, počkej, ne, právě v tom, v rámci toho flashe. Právě ten flash. Jo, jasně, já rozumím. První, začne transakci, všechno tady bude udělat. Tak. Ten flash se nikdy nespustí sám. Ne. Kdyby se tam nevím, jak tam je možná nějaká politika, že je... Že by byl samosplachovací. No, jako, ne, že možná je něco navázané na shutdown handler, že když se skončí skript, tak se všechno zapíše do databáze. Nevím, jo. Jo, to se můžeš udělat. Zajímalo, jakože... Tak rozhodně si to můžeš udělat a máš samosplachovací. To mě právě zajímalo, jestli... Já jsem vždycky flash kapal, jakože to prostě... Jako... Tak, a včil, jo. Jakože... Fakt, aby to bylo, ale že se klidně může flashnout něco i v průběhu, jako a ty o tom vlastně nevíš. Ne, nic se neflashne. Ne, neflashne, samo ne. Ale tady může zavolat flash a jo, jasný, autor jasný. Se propíše do databáze. Jo? Smutné, když ten flash zapomeneš nakonec zavolat, tak si to předtím všechno dělá vlastně úplně zbytečně. To se právě bavili. No. Možná je tam nějaký handler. A možná, že taky není. Možná, že není, myslím, že není. Já myslím, že to vypustí ten flash, se někdo může hodit právě. A nebo ne. Máš 1000 řádku kódu. A nebo ne. A vlastně... Třeba v těch testech, že prostě ty si chci, že testovat ty entity, nemůžeš to... No, a to je přesně ono. V testech mimochodem nepotřebuješ ani databázy. Prostě tam si ty entity skládáš, něco si na nich testuješ, a pak končí test. Otestováno jest. Já říkal jsem něco o unit... Jsi veselý, když to pustíš do produkce. ten kód, hezký žád. Říkal jsem, že na pozadí nějaké unit of work, to je ten za tím entity managerem, unit of work sleduje všechny entity, které si doktrína vytvoří. Je to on, kdo persistuje. A je to pomalé. Je to pomalé z toho důvodu, že každá entita musí být sledovaná tím unit of work, což je zase nějaký objekt. A, takže já si vytáhnu 1000 entit z databáze, nebo spíš 1000 řádků, nechám do kterého mám z toho dělat entity. Krom toho, že to jsou entity jako objekty, tak zároveň to má spoustu záznamů tady v tom unit of work. Jakmile v čemkoliv udělám změnu, unit of work si označí, aha, tuto musím updateovat, tuto musím smazat, tuto musím udělat toto, a až nakonec, když se zavolá flush, tak to udělá podle toho, co si pamatuje. A takže i při blbém selectění, prostě řeknu si, potřebuji si vytáhnout tady prostě nějakých 1000 řádků, nechám to na entitách
a pokud je neodpojím od toho unit of work, tak on je bude pořád sledovat a prostě bude to pomalé díky tomu. A se k čemu to je? To je co to je? Jako, čemu se to používá? Co? To unit of work. On je na pozadí entity manageru. Ale jako prakticky, čemu to použiješ, že sleduje změny v entitách? No použiješ to. Integritu vlastně. Tady, toto, k tomuto. Aby věděl, co má zapisovat a jaké pořadí. Protože tady, v tom rámci toho Persistence ještě nic nezapsalo do databáze. Tady taky ne. To je jako interní mechanismus. Tady taky, přesně. No, aha, já jsem si, že to je nějaká funkce, kterou si můžeš volitelně zapnout, ne, když třeba něco debuguješ nebo ne, tak. Ne, a hlavně tam je to, že když si vytáhneš z toho repozitory na kterémkoliv místě v té aplikaci, prostě tu entitu, tak je vždycky jako stejná. Mm-hmm. Jones, že to je prostě... Což má zase problém, když ji změníš. No jasně, no, ale že prostě nevím, čemu to je dobré, no, jakože... To, že nevytahuješ furt za tabáze jak blázen, jo, ale prostě, že to vytáhneš jednou. Já bych se to urychlil. Třeba Entity Framework umí jakoby říct, že to chceš vytáhnout jako s tím sledováním změn, nebo ne, jakože předtím... Velice jednoduše, zavolá se, tady mám book, který jsem si vytáhl, a já řeknu entity manager detach book. A od té doby už není sledovaný. Ale od té doby taky nejde zaprezistovat. Jasné, jo. Jde to, jo. A pak můžeš udělat zase attach? Co, to já nevím, jestli taková metoda je. Ještě my bychom to tady z patra jako napsali to API, proto jako detach, attach, jako. Tak proč bys to zase zpátky dával, že? No, to si to později rozmyslíš. Vlastně teda, jo. Jo. Paměti, ty to z té paměti vytáhneš nebo z nějakého, že jo, a ty to tam zase budeš dávat zpátky. To ti tam udělá druhý záznam, co? Hlavně, že se to sleduje. Jo. No a prostě problém toho, že je to fakt pomalé, když se to používá intuitivně. A když se o tom člověk přečte, proč je to pomalé a proč by měl používat třeba pro vytahování radši pole než entity, a entity používat hlavně pro zápis, protože to je ta doktrína úplně super, tak to může být ta doktrína docela dobrá. A to taky běží přes PDO? Asi jo, že je to tam vlastně má ten connection string. Nevím. Už by se to udělalo něco vlastně, jo? Přes to máš spojil connect, ale... No, mapování. YAML jste viděli, anotace jste viděli, ukázku mapování v XML-ku a v PHPčku nemám. Je to prostě jiný zápis toho YAMLu. Můžete si vybrat, co vám víc vyhovuje. Ten YAML je takový nejméně ukecaný. XML-ko je prostě XML-ko. Takže máte možnost, anebo si můžete napsat vlastní mapper. Nebo spíš vlastní parser na mapování. A můžete si to prostě dělat třeba v Neonu, když se vám bude chtít. Vztahy, jak je to umí. Viděli jsme many to many, one to many, umí to i vztahy typu one to one. A viděli jsme jednosměrně, to bylo z knihy na tagy, obousměrně, z knihy na knížku a z knížky na knihu. Umí to relace, nebo vztahy sám na entita sama na sebe, kde tam, nevím, co by člověk od těch vztahů mohl chtít víc. Docela bohaté. Podporuje dědičnost, to znamená, mám třídu, obecně person, dělám z ní potomka účetní, potomka programátor, podprogramátor bude ještě potomek administrátor a můžu si v té doktríně vybrat, jestli tady vlastně jsem vytvořil čtyři třídy, jestli všechny nacpou do jedné tabulky s tím, že je budou rozlišovat typem, a nebo jestli každá entita bude mít svoji vlastní tabulku, obojí je tam implementované. No a pak do těch anotací jdu zapisovat indexy, unikátní klíče, možná něco navíc úplně zase takový machran, do kterým nejsem. A co je dost zajímavé oproti třeba tomu LeanMapru, že jedna tabulka může být ve více entitách, takže mám tabulku třeba objednávky, která má 20 položek, v jedné entitě mám něco, co mě zajímá, v jedné entitě mám něco jiného, co mě zajímá, v další entitě mám něco jiného, co mě zajímá. To je takové. Takže LeanMapr buď celou tabulku nebo vůbec, jo? Jo, tam prostě nemáš jinou možnost. Nevím, jak je to. A on ti potom jako, ty nevětší, tak jak jsi to říkal, že
v jedné ti dělám něco, co mě zajímá, něco no. V třetí a potom mu řekneš vygeneruj mi databázi a on to schroustá. Měl by, no. Ale co jsem se... Říká se. Píši se dokumentaci. Co jsem se dočetl, takže neumí více tabulek spojit do jedné entity. Zatím. Otázka, na jak dlouho? Otázka, jestli to je vůbec třeba. No. No, tak bylo to, to si... Když tam psali, tak to asi někdo chtěl. Jo, a to mapování je zajímavé, že se prostě člověk to mapování nemusí používat prostě to výchozí a může se prostě něco namapovat i z jiného zdroje. Třeba z Redisu, si řeknou, tady ten sloupeček bude z Redisu a bude z Redisu. Jo, to se potom nebude starat doktrína, ale budete se o to starat vy, třeba v konstruktoru. A navenek se k tomu stavíš stejně, kdyby to byl zdroj z databáze nebo od Linux, jo? No, ty máš potom entitu, jo, a tam někde je mapování a máš entitu. A jo, prostě ho to tak entitě se uvnitř aplikace staví, že ti nezáleží, z kama je. Jo, je prostě přesně. Namapovaná z nějakého zdroje. Tak. Jo. To je pěkné. Já vás poprosím ještě. Tak, další část doktríny, kromě ORMka, je Database Abstract Layer, což je databázová, nebo spíš vrstva pro psaní dotazů nad libovolnou databází, protože má nějaké ty konektory, adaptéry pro různé databázové engine. A co mně se na tom nejvíc líbí, že si můžete psát úplně vlastně skvělka, ale které vám budou produkovat entity. Jo? Opravdu ty vaše entity, které jste si nadefinovali. A můžu si ukázat ukázku? Je, tady jsem ještě neukázal, co se s těma entitama dá dělat, ale prostě člověk si z repozitáře vytáhne knížku a nad ní už si volá ty metody, které ta knížka prostě má. Jo? Knížka má metodu getAutor, autor má metodu getName, tak si to prostě může zavolat. Knížka má metodu getTags, tak si to prostě může zavolat a dostanu instanci tagu, tak si na ní může zavolat getName. Doktrína, pokud to použiju takto, tak nemá žádné efektivní dělání dotazů, takže tady je jeden dotaz, tady je druhý dotaz, protože se ptám na autora a tady je třetí dotaz, protože se ptám na tagy. Kdybych tady měl ještě vnitřní for each, tak by tam bylo tolik dotazů, kolik mám tagů. Jo, prostě. Ona si efektivně nic magicky vevnitř nedělá. No, ale... doktrína má něco jako Query Builder, a to je právě ten abstract layer, se kterým se dají dělat nějaké kejkle, které nakonec produkujou entity. Takže podobně, jak už jsme dneska viděli několikrát, říkám, že co chci selektovat. Tady říkám, že chci selektovat celé entity, knížku, autora, tagy. Řeknu, že začínám od knížky, inner join, left join, where s zabráněním SQL injection. A potom, co mám takto vyloděný dotaz, řeknu, dej mi query. Nad query si můžu zavolat nějaké, buď to get all, nebo get result, což mi vrátí všechny, nebo get single result, což mi vrátí opravdu tu jednu. Přece jenom tady varuju podle primárního klíče. A proč je toto náročné? Aha, jo, už jsem vzpomněl, proč je to náročné. Protože book teď bude entita. Book má navázanou, zajímavé, že toto vykoná jeden dotaz a vytvoří to mnoho entit. Vytvoří to knížku, což bude entita. Vytvoří to autora, což bude entita. A vytvoří to tagy, podle toho, kolik to najde, což budou entity. Ale jak už jsem se zmínil, všechny tyto entity budou sledované unit of work. A jednak to bude žrát paměť a jednak to bude žrát čas. A pokud mu řeknu, hleď, nechci hydratovat entity, ale chci hydratovat pole, tak on mi tady tímto způsobem vytvoří jedno pole, které má index autor, na kterém další pole, a taky má index tags,
ve kterém je pole polí, což jsou jednotlivé tagy. Jo, takže tady toto hydratate array zachovává strukturu tu zanoženou, jakoby objektovou, ale používá k tomu obyčejné PHPčkové pole místo objektů, což je násobně, jako je to fakt prostě zajímavé vidět nějaký export, třeba tisíci řádků pro hydratování entit vám nebude stačit 256 MB paměti, pro hydratování polí to bude prostě pár mega. No a teď už, no tady to když zakomentuju, tak Kolik ti zbývá stádu? Zbývá mi už jenom 10. Tak 30 sekund, to máš 3, ne? OK, takže... Migrace, to už jsem říkal, člověk se nemusí starat o schéma databáze, jedním příkazem ji udělá události, kdo chtěl vědět události, máme spoustu událostí, co se dá dělat. Člověk si naváže na Entity Manager třeba pre-remove, chci udělat tady toto, nebo post-persist, chci poslat nějaký mail. Jo, a mail se pošle. Události jsou strašně dobrá technika k rozdělení kódu, protože nezasahujete do modelové vrstvy, ale ten kód máte nějak bokem a jenom říkáte, když se toto stane, vykonej tento kód. Jo, prostě modelová vrstva vám zůstává pěkně čistá. Dám již je na sebe. Vidíte, to svítí hodně, to tam nejde vidět. Já jedám blíž, třeba se kluci domů. Hoši, toto je aspoň. No, jo, to je dobré. Co je dobré, tohle to bude dělat komu odpřísky. A tam vidíš i ten náhled, co bude příště, jako, to je daleko lepší. V podstatě to nemá chybu. On to začíná ti něco naučí, že? To bych chtěl druhého Maca, aby to mělo tu zpětnou vazbu. Aby se takhle zaciklili. No, však pokračuje. Všichni nepustíte to, nebo? On to píkne, až to... Jo. No, prostě události jsou skvělé k rozdělení kódu. A tak, aby se člověk... To jsou lepší triky v databázi. Na posílání mailů? Nebudu říkat, že to nejde, jo? Určitě byste se vytasil s nějakým mogem, které to umí. Já myslím, že posílat mail se dá i s Microsoft jesipu. Úplně v pohodě, že jo? Běžně. No běžně, ne, ale dá se to. Už jsem to dělal, no. Fakt? Já vím, že to zakázané, jakoby. To bylo zakázané, to bylo tě vypnuté, už dlouho docela. Tady tyhle fíčky, ale škoda, jako v podstatě tam máš přístup k celému tomu. Vlastně do Microsoftu si to můžeš strčit i do netový kód, takže tam děláš jako úplně cokoliv v té proceduře. To je krásné. Může to jenom na vkusu. No, nevím, jestli je to krásné. Komu se chce pak rád kód a prostě se strčit do databáze. No, jako může to být krásné, když to přeji, že by to bylo rychlá do databáze. No, když jsem projel teda ty migrace, které jsou uchvatné v tom, že člověk nemusí o to SQL vůbec starat, ale může. Jo? Může prostě se vygenerovat migraci a může do ní udělat ruční zásah. Někde si prostě přidat index, udělat si to trošku po svém, lze to. Čili si databázi jenom změní, jak si dáš, to přidáš tam stoupeček a když to na těch věcí, tak je to vygeneruje zpět na... On tam udělal, ale to přesně na přidání stoupečku. Ale zase když třeba odstraníš sloupeček, tak to vygeneruje alter na smazání sloupečku. Ale umí to jenom nějaký subset, ne, toho SQL. Jakože to neumí třeba... Když si dostaneš ta collation na sloupci, tak ti to právě jako nějak nezachytí, jestli tam... A, tak to nevím. To je docela pravděpodobné, že to nebude úplně plnohodnotné. No jakože vám to umí jenom to, co umí ten abstract layer. Jo. A collation je standard v SQL, nebo ne? To asi je v SQL, já nevím, je to v SQL. Jo, třeba ten abstract layer taky neumí limit, protože prostě limit není všude. No. No, události, ty jsem teda jenom tak projel, na ty bohužel teda nemám ukázku kódu. A
Vlastně tam nejsou ani views. Co views? V tom, v těch migracích. Když si chci dělat nějaký view, jak se pracuje vůbec tak ty z views? Já se to... Já vím, podle mě to bude normální tabulka, co si namapuješ. Akorát na tom nebude mě někdy update, že jo, když to... Třeba když to, když ten engine nepodporuje. A Microsoft měla pětovat view. Ale jenom když to máš jako jednoznačně klíče. No, filtry, jsem zmínil, prostě si člověk vytvoří podmínku a ta prostě půjde do všech SQL, které si ta doktrina vytvoří. Takže třeba si člověk rozhodne, OK, tady mám autory a teď jim přidám sloupeček aktivní, smazání už nebude znamenat smazání, ale bude znamenat zneaktivnění a v celém systému chci pracovat jenom s aktivníma autorama. Tak se přidá jeden filtr, který mám. Jo, mám dokonce přesně ten filtr. Haha, jsem dobrý. Jo? Člověk se vytvoří tady takovou třídu a řekne, pokud se nám někdo ptá na instanci autora, tak dávej tady tu podmínku. Jo? Prostě aktivní musí být jedna. A ještě tady ten filtr se musí zaregistrovat do konfigurace doktríny a myslím, že se musí ještě na začátku skriptu aktivovat. A potom prostě všechny SQL skripty si budou přidávat tady ten constraint. A prostě je to, jo, v celém systému, najednou. A je jedno, jestli člověk používá přístup, že si vytahuje entitu a z ní se na něco dívá, takže ta doktrína si dělá ty SQL sama, nebo používá doktrín abstract layer, tady tento. Prostě kdykoliv, když to jde přes doktríní abstract layer, tak prostě přidá podmínku. A co když si přidám do VR podmínku, kde se bude psát, že aktiv rovná se 0? Tak to můžeš být aktiv rovná se 0 a enter. Asi jedna. No, už jsme u nějakých plusů. No, prostě mám doktrínu strašně rád, tak jsem ji tady musel trošku vychválit. Je to zajímavé, no. Někdy jsem... Spíš poslední dobu čtu o tom, že když člověk dělá modelovou vrstvu, tak je zajímavé nepřemýšlet nad tím mapováním, ale opravdu dělá modelovou vrstvu a mapování se udělá potom. Jo. A taky zase na druhou stranu si můžu udělat databázovou vrstvu, dobrou, aplikační dobrou, a teď to musím nějak rozumně namapovat. Nemagický kód, což je úplně prostě pro mě úchvatné. A když člověk píše testy a používá entity, nemusí mít databázy. A jo, minusy, jasně. To hodně psaní tam prostě je. Člověk se prostě upíše k zbláznění, furt prostě jenom píše. A pak je to ale docela takový prostě solidní kus kódu. A no, prostě je to pomalé, náročné na paměť. Kdo nemá moc paměti, ten by to asi neměl používat. Ne, samozřejmě jenom při špatném použití. A určitě nevhodném, jo. Když člověk do toho dovnitřku nevidí a použije to tak nějak podle nějakého tutoriálu, tak to bude pomalé, náročné, až to úplně napad, to prostě nepoužívejte, prostě k ničemu. OK, tak to je všechno, 96 slidů, 5. To bylo rychle, poměrně. To je to HPčko, to je prostě rychle. Říká Gro. Hej, a ty projekty jsou ze zahraničí? Třeba si vzpomínal, že kdyby je Google. Zatím jste jí jako autoři ze světa, ne? Jako rozhodně jsou to nějací autoři. Takže máme tady SQL, zatím nevím, kdo stojí, ale kdyby je Groodle, not ORM je Vrána, ta implementace je zas Groodle. To spíš ten Hrach, ne? No, nebo ten Hrach, no, který to už taky jako trošku opustil. Leanmapper, to je taky český borec, který je nějak aktivní kolem neté komunity, a doktrín dvojka, zahraniční záležitost. Která se dá i použít. Svatě, já bych řekl, že jako, když bys přišel k té doktríně, že bych tam, že bych tam našel vlastně entity frameworku, jako že to je vlastně jenom napsané v, jako v C-sharpu, těžko z toho říct, co bylo. No to převzalé slovo, ne? To třeba vzalé z internetu. No, jakoby, že to je tak, jakoby, tak stejné, že jenom je to jako jiný. To je super, ne?
No tak jako super je, že tam máš tu, mi se na tom líbí to, že tam mám ty, jakože vím, že když smažu něco v entitě, tak mě to zažene, to Visual Studio to asi neudělá, to PHko, ale jinak je to super. Jak když smažíš něco v entitě? No jakoby, že když tu entitu jako nemáš, že to je celé strong type, to znamená, jako když se přepíšeš nebo něco, nebo si můžeš říct, kde všude se tato entita vyskytuje, a on ti najde jako všechen kód, kde to máš, takže se můžeš jako rozhodnout. Už, jestli už to fakt nepoužívám, nebo že jsem jako zapomněl tam někde v nějaké. No to věci. Strong type je úplně super, no. Jako to. Tak na to je jako pěkný. Ale jinak ty koncepty jsou jako úplně stejné. Jako si myslím, že i vevnitř to bude jako tak strašně podobné, že to se neinspirovat tím lepší. A je to zajímavé na doktríně, že ona má všechno interfejsované, takže třeba mapping, jo, tam je nějaký mapping parser, to je interface. Takže můžeš, jo, můžeš implementovat. Můžeš, ale nechceš, kam. V podstatě všechno, co jsem dneska zmínil, tak tam bude o interfejsované. Zajímavé třeba, co doktrína, myslím, nemá nějaký set nebo něco, jak je já nevím, datový typ prostě v MySQL, jako nějaká množina. Jako enum? Třeba? No, myslím si, že to nemá ta doktrína. Že máš nějaký výčtový typ jako v MySQL, tak to taky právě neumí. Že ono právě neumí dost takové jako věci, které v tom MySQL jsou lidi zvyklí používat. Mm-hmm. Musí si tam právě nějak vytvořit. Jako, no. Ty zrovna proti výčtům, zjistil jsem to. No to není právě výčet, myslím množina. Já osobně nemám výčty rád, všel z důvodu, že se dejí strašně vůbec překládat. Jo. Máš výčet, který něco znamená aktivní, neaktivní, smazaný, nevím, poslaný, jo. A ty si řekneš, chce multijazyčnost, no. Tak všem tabulkám prostě všechny názvy navážeš někde a najednou zjistíš, že enum prostě nenavážeš na nic, z toho nemůžeš dělat další tabulku, to je prostě problém. Teda za mě. Já vás vypnu. Už to má 3 GB.